Naučit se stříhat videa v DaVinci Resolve je pro začátečníka sakra těžké. Naštěstí to není jediný střihový program. CapCut je velmi oblíbená mobilní aplikace, která má i desktopovou verzi a je v češtině. Zatímco, abyste se stali profíky v Resolve, potřebovali byste několikahodinový kurz. S CapCutem vás to naučím za 30 minut. Zatímco v Resolve máte šest různých prostředí, ve kterých děláte různé věci, v CapCutu máte jednu obrazovku a na ní vše přehledně uspořádané. No a zatímco Resolve váš počítač docela dost zatíží, CapCut je docela malá aplikace a běží na starších počítačích. A už jsem řekla, že je česky. Toto je kompletní průvodce se střihem videa v programu CapCut na PC a Macu. Já vám dneska budu ukazovat všechno na Macu, ale na Windows vše funguje úplně stejně. Po otevření programu se vám zobrazí toto okno. Jako první uděláme ten nejzásadnější krok celého tutoriálu a to je to, že si program přepneme do češtiny. Klikneme na ozubené kolo úplně vpravo nahoře, Settings, vpravo je záložka Language a tam vybereme češtinu. Klikneme na Save a program vás poté vyzve k restartu. Sám se znovu spustí a tentokrát už v češtině. Pokud je to poprvé, co v CapCutu pracujete, tak ta velká černá plocha je u vás úplně prázdná. Do budoucna se vám tady budou ukazovat všechny projekty, na kterých jste tady pracovali. Vpravo vedle nápisu projekty máte možnost vyhledávat podle názvu. A hned vedle si můžete přepínat zobrazení projektu mezi náhledovými obrázky a seznamem názvu. No a pod tlačítkem koš si můžete zobrazit nedávno smazané projekty. Vlevo nahoře máte možnost přihlásit se pokud už máte účet u CapCutu. Pokud nemáte, není nutné se přihlašovat nebo se registrovat. Já používám CapCut bez přihlášení a nemám s ním žádný větší problém. Vpravo nahoře pak najdeme to zmiňované ozubené kolo, které už jsme dneska jednou použili. Teď ho otevřeme znovu a podíváme se, co vše je potřeba nastavit. Nebojte se, stačí to nastavit pouze jednou a minimálně do té další aktualizace si to program bude pamatovat. Takže klikneme na ozubené kolo, nastavení a projekt. Jako první se vám zobrazí nastavení projektu. Můžete si nastavit, kam chcete ukládat projekty na lokálním disku a kde máte složku, která se vám zálohuje do cloudu. Pod tím je zpráva mezi paměti. Mezi paměť neboli cache jsou pomocné soubory, které program vytváří, aby fungoval plynule. Po dokončení projektu už je nepotřebujete a je dobré je pravidelně vymazávat, jinak vám budou zabírat místo na disku. To můžete udělat ručně tím, že kliknete tady na odpadkový koš, no a nebo právě ve správě mezi paměti nastavíte automatické odstranění obsahu po určitém počtu dní. Za mě je to super volba, protože na to často zapomínám a vzpomenu si právě, až když mi dochází to místo na disku. Vedle máte záložku Upravit, ve které si nastavíte chování časové osy. Tady bych většinu věcí nechala tak, jak jsou, a zaměřila bych se pouze na snímkovací frekvenci. Já točím ve 25 FPS, takže i moje videa musím editovat v tomto nastavení. Pokud natáčíte v jiné frekvenci, tak to číslo upravte podle sebe. Ty další záložky řešit nemusíme. Uložíme nastavení. A nezapomeňte, že při další aktualizaci programu se tohle nastavení nejspíš zase přehodí do výchozích hodnot. Tak si to pak nezapomeňte zkontrolovat. V hlavním okně na nás svítí obrovské tlačítko Nový projekt. Tak klikneme na Nový projekt. Vlevo nahoře najdeme základní menu, ve kterém můžeme přepínat mezi jednotlivými nástroji. Máme tady média, zvuk, text, nálepky, efekty, přechody, filtry a úprava. V průběhu videa si je projdeme všechny. Nahoře uprostřed je přehrávač videa. Vpravo jsou informace o nastavení projektu. Všimněte si, že nám program přidělil název, podle kterého ale nepoznáme, co je to zač. Naštěstí je ve spodní části panelu tlačítko Upravit. Zde si můžeme změnit nejen název, ale i další nastavení. Další pro nás zajímavá položka je poměr, kde si můžeme přepnout rozlišení projektu podle toho, pro jakou platformu video stříháme. Můžete nechat originál a kepka se nastaví podle toho, jak jste natočili video. Pokud budete stříhat videa na šířku, tak správné rozlišení nebo správný poměr strany je 16 k 9. Pokud na výšku, například do Instagram Stories nebo YouTube Shorts, tak zvolte 9 k 16. Snímkování už jsme si nastavili a barevný profil nechte SDR Rec 709. Je to standardní barevný profil a pro drtivou většinu z vás je to ten správný. Nezapomeňte vše uložit. Ve spodní části najdeme timeline, na které zatím nic není. Nad ní je lišta nástrojů. Část ikonek je na jedné straně a část na druhé. Vlevo vidíte šipku. A tou měníte funkci mezi výběrem, střihem a označením. Co přesně to znamená, si řekneme za chvíli. Pravo pak máme ovládání chování časové osy, které si podrobněji popíšeme, až do projektu nahráme klipy. Všimněte si také ikony mikrofonu. Ta se vám bude hodit, pokud máte k počítači připojený mikrofon a chcete dabovat přímo do CapCutu. Jako první si přidáme videosoubory, se kterými budeme pracovat. Stačí kliknout na tlačítko Importovat a načíst vybrané soubory. Soubor se vám zobrazí jako ikona s náhledem a pod ní vidíte název, no a v pravém rohu je stopáž. Nad klipem jsou ovládací prvky. Tlačítkem pro zobrazení si můžete přepínat mezi mřížkou a seznamem. Dalšími tlačítky upravujeme řazení klipu, pokud je jich víc, anebo jejich filtrování. Když na video klikneme, otevře se nám v přehrávači. Dole pod videem se nám objeví několik ovládacích prvků. Modrý časový kód ukazuje odehraný čas a bílý časový kód je celková délka klipu. Uprostřed je tlačítko pro ovládání přehrávání. Přehrávání můžete i spustit nebo zastavit tím, že opakovaně mačkáte mezerník na klávesnici. Vpravo si můžete náhled přibližovat a nebo si ho pustit na celou obrazovku. Abychom mohli klip začít stříhat, musíme si ho přetáhnout na časovou osu. Po přetažení se stane několik věcí. Za prvé, se nám klip umístí na osu do základní vrstvy. No a vpravo nahoře, vedle přehrávače, se nám otehrou ovládací prvky. Je to podobné jako inspektor v DaVinci Resolve. Můžete v něm upravovat video, měnit hlasitost zvuku, upravovat rychlost, přidávat animace a dokonce dělat i barevné úpravy. Taky se nám tady aktivovalo tlačítko Poměr v přehrávači, kterým si můžete měnit rozlišení časové osy. Například si můžete přepnout pátky na 9 16, no a když chytnete tady ten bílý bod, můžete to video zvětšit na celou výšku obrazu. Stejným způsobem můžeme velikost měnit právě i vpravo v tom panelu. Například, když chceme video vrátit do původní velikosti, je nejjednodušší změnit měřítko na 100% pravém horním rohu přehrávače se nám taky objevilo hamburgerové menu. Tam si můžeme zapnout osciloskop pro asistenci s barevnou úpravou, můžeme snížit kvalitu náhledu, pokud se nám to video seká, no a nebo exportovat fotku. Tak a teď už pojďme na střih videa. Vidíme, že klip je na časové ose hodně malý. Ráda bych ho roztáhla, abych lépe viděla, co se tam děje. K tomu slouží lupa úplně vpravo nad osou. Tím, že si klip roztáhnu, vidím lépe i audiokřivku, která naznačuje, ve kterých částech klipu se mluví a kde jsou pauzy. Stříhat můžeme několika způsoby. Na začátku stačí zkrátit klip. Podle zvuku vidíme, kde se začíná mluvit. Tak si najedeme na úplný začátek klipu, dokud se nám neopjeví tenhle znak. Klikneme a teď už stačí držet a pomalu posouvat ukazatele až do místa, kde začíná zvuk. Stejnou úpravu pak můžeme udělat na konci. Chytneme konec a přetáhneme do místa, kde chceme ustřihnout. Další možnost je vystřihnout kousek uvnitř klipu. Použijeme menu vlevo nahoře. Přepneme si z šipky, což znamená vybrat, na rozdělení, což je žiletka, která slouží ke střihu. Všimněte si klávesových zkratek. Přepínat mezi těmihle dvěma volbami pak můžete i pouhým stisknutím kláves A nebo B. Takže si přepneme na žiletku, klikneme v místě, kde chceme střih, a pak v místě, kde chceme pokračovat. No a tu prostřední část označíme a zmáčkneme Delete. Tyhle způsoby střihu můžeme i kombinovat. Nicméně, abyste nemuseli neustále klikat na B a myší stříhat, Umístěte playhead na místo, kde chcete udělat střih a stisknete klávesu zkrátku Ctrl B nebo na meku Command B. Pak chytněte začátek klipu a potáhněte až do místa, kde chcete pokračovat. Tímhle způsobem pak nastříháme celý klip. A jakmile máme nastříháno, je dobré si celý ten klip ještě jednou projít, zkontrolovat jednotlivé střihy, Přiblížit si je a upravit, aby na sebe hezky navazovaly. Než budeme pokračovat, vraťme se ještě k menu. Kromě rozdělení a vybrat, tam máme možnosti výběr doprava a výběr doleva. Ukážeme si to tady na výběru doleva. Když kliknu na prostřední klip, tak se mi označí všechny klipy od tohoto místa vlevo. Pak s nimi můžu klasicky manipulovat. Můžu je chytit, přesunout na jiný řádek, přesunout na konec a podobně. Teď by to chtělo přidat nějaké doplňující záběry. Lidé nechtějí koukat jen na vás. Je potřeba střih oživit záběry, kterým se říká bírol. To znamená, že když o něčem mluvíte, tak to zároveň ukážete. Pro pořádek si tady vytvořím novou složku a přejmenuji si ji. Pravým tlačítkem Přejmenovat. A úplně stejně si naimportuju doplňující záběry. Mimochodem, pokud se chcete vrátit o složku výš, tak, to jde pomocí téhle drobečkové navigace nad klipy. Vyberu první klip a přetáhnu ho do časové osy, ale nepřetáhnu ho za video, které už tam je, ale nad něj. Tím překryju to, co je pod ním, ale v pozadí zůstane původní zvuk. Střih Bíro probíhá stejně jako A-Roll, což jsou ty původní záběry. Oříznu začátek a konec, pokud potřebuju, tak to rozpůlím a umístím na vybranou pozici. Takhle pokračujete, až máte v projektu veškeré klipy, po případě grafiku. Takže teď máme dvě stopy. V jedné máme hlavní video a v druhé máme doplňkové záběry. A pro každý řádek máme samostatné ovládání. U doplňkových záběrů obecně zvuk nechceme. Já je mám bez zvuku, ale pokud tam máte cokoliv, co nechcete, aby bylo slyšet, tak si jednoduše stižte celou stopu kliknutím na repráček vedle ní. Prostředním tlačítkem můžete klipy schovat a tím úplně vlevo je zamknete, abyste si s nimi nikam nepohnuli. Teď bychom si mohli přidat nějaké texty a nadpisy. Nahoře na hlavní liště klikneme na text a v levé menu máme několik kategorií. Jako první máme výchozí text, který můžeme použít, ale když se podíváme pod šablony textu, tak vidíme, že tam je hodně předanimovaných nadpisů a některé popravdě nevypadají vůbec špatně. Když na nadpis kliknete, tak se vám stáhne a ukáže vám, jak bude vypadat ve videu. Když si vyberete, stačí ho přetáhnout do řádku nad b a vytvoří se vám nová samostatná stopa. Když na nápis kliknete, v inspektoru, tedy v tom pravém ovládacím pruhu, se vám otevřou vlastnosti a tam můžete měnit texty, písma, velikost, animace. Můžete si například přidat tohle tlačítko pro like videa. Přetáhneme ho do stejného řádku jako náš nadpis. Můžeme ho zmenšit, můžeme ho chytit, libovolně přesnout. a když je označený, můžeme si změnit písmo na něco trošku hezčího. Pokud se vám nic toho nelíbí, můžete si rozpohybovat vlastní text. Klikneme zpět na výchozí text a přetáhneme ho nad video. Upravíme si ho podle vlastního stylu. A pod záložku Efekty máme už mírně předstajlovaný text. Časová osa se nám začíná zaplňovat a než se posuneme na další krok, ukážeme si, co znamenají všechny ty ikonky v řádku na timeline. Když klikneme na první klip, nad kterým je text se jménem, tak se nám objeví taková jemná hnědá čára, která vede od nadpisu dolů ke klipu. To znamená, že jsou tyhle klipy propojené. Když chytnu video a budu ho chtít přesnout, tak se zároveň začne přesouvat i text. Ale pozor, neplatí to naopak. Pokud chytnu ten text, video zůstane na svém místě. Tahle funkce se jmenuje Propojení a dá se vypnout tímto modrým tlačítkem. Pak tady máme ještě dvě zakliknutá tlačítka. To první je magnetické přichytávání a ukážeme si to na konci videa. Když vezmu poslední klip a posunu ho někam dál v řádku vždy se přichytí zpět, protože momentálně je časová osa magnetická. Když tuhle funkci vypnu, můžu si poslední klip umístit libovolně daleko. No a pak tady je automatické přichytávání, to je podobné, ale s tím rozdílem, že se klipy k sobě navzájem lepí, jen když je potřebujeme přiblížit. Vysvětlím. Když si poslední klip přesunout o řádek výš, tak ho přiblížím co nejvíc k tomu bílou a v určitém bodě se mi ty klipy k sobě přilepí. A já vím, že je klip na místě. Kdybych tohle přichytávání vypla, tak se může lehce stát, že mezi klipy zůstane mikromezera. Nebo že ten spoj přejedu a klip se mi umístí úplně jinam. Pak je tady zapnutí náhledové osy. To vám pomůže přesně vidět, ve kterém místě se pohybujete myší. Funkci lupy si je představovat asi nemusíme. Posuvníkem tady měníme velikost timeline a tohle tlačítko vám celou tu osu automaticky zvětší na šířku obrazovky. Na pravé straně nám potom zbývá mikrofon. Tím můžete nahrávat voiceover, pokud máte mikrofon připojený k počítači. A pak tu máme ještě editační tlačítka na levé straně. Ty jsou trošku pokročilejší. Rozdělení je jasné, to je žiletka a používá se na ní klávesová zkratka Ctrl B nebo Command B. No a pak jsou tady funkce odstranit obsah vlevo a odstranit obsah vpravo. To znamená, že kamkoliv kliknete doprostřed klipu, tak stačí zmáčknout tohle tlačítko nebo jeho klávesovou zkratku a smažete vše, co máte od Playhit na levo nebo napravo. Na no oposlední poslední tlačítka jsou pro vrácení předchozího kroku nebo opakování akce. Tak pojďme na přechody a efekty. Nejprve se podíváme na přechody, protože si troufám tvrdit, že je budete používat častěji. Přechody jsou opět rozděleny do několika kategorií. Nahoře najdete ty nejpopulárnější a pak jsou rozdělené do podkategorií. U přechodu si ale dejte pozor, protože některé můžou působit docela lacině. Jako třeba tady tyhle v kategorii posun. Nicméně tady najdeme i hodně povedené kousky, jako například v kategorii pohyb. Přechody fungují tak, že můžete vkládat do všech míst, kde mezi sebou přecházejí dva klipy. To znamená, že z tvrdého střihu, jako je tento, můžeme udělat plynulý přechod, jako je toto. Popravdě ale do míst, kde se mezi sebou střídají dva velmi podobné záběry, bych ty přechody nedávala, protože video mezi nimi i tak velmi plynule navazuje. Ale pokud bychom vedle sebe měli dva úplně jiné záběry, vypadá to asi takto. Přesuneme si jeden ilustrační klip mezi mluvící hlavy a na oba konce nového klipu můžeme přidat přechod. Co ale můžeme mezi dvěma stejnými klipy udělat, je, že jeden z nich přiblížíme. Hodí se to, když chcete dát nějaké části videa větší důraz. Vybereme si část, kterou chceme přiblížit a vpravo změníme velikost. Ne moc, protože tím ztratíme trošku kvality, ale řekněme o 5, 10, možná maximálně 15%. A pokud chcete, aby ten efekt byl dokonalý, tak si dejte pozor na to, abyste mezi záběry měli oči ve stejné úrovni. Takže jakmile máte přechody, můžete se pustit do efektu. Efekty jsou hned vedle a máte je rozdělené do dvou kategorií. Začneme s videoefekty, kterých je tady opět obrovské množství a jsou rozdělené do dalších podkategorií. Jakmile efekt umístíme na klip, objeví se nám tady tahle ikonka, která napovídá, že tady máme efekt. Když na ní klikneme, označí se vám efekt a můžete upravovat jeho parametry nebo ho smazat. Zajímavější jsou ale efekty, které se nám objeví po označení. V pravém sloupci. Například tady je stabilizace, pokud máte roztřesený záběr. Nebo rozmazání pohybu, pokud jste točili něco v pohybu, ale i tak vypadá ten obraz příliš digitálně. Taky tady máme rychlost. Pokud jste počítali s tím, že video zpomalíte a natočili jste ho s tím účelem, tak tady si ho můžete zpomalit nebo naopak zrychlit. A nebo si sem přidáte jednoduché animace. Takže například můžeme Tohle celé video začít přizumováním. A to samé platí i pro text. A když si označíme, tak se nám aktivuje přidání animace, takže si obyčejný text můžeme rozanimovat a pak ho zase pomocí animace skrýt. Jakmile máme všechny přechody a efekty, přidáme si hudbu. Nahoře v menu vybereme zvuk a hned vidíme, že tady máme k dispozici spoustu písniček. Pokud ale nestříháte vyloženě pro TikTok, tak je nepoužívejte. Většina těch písniček jsou komerční a licence platí právě pouze pro TikTok. Doporučuji si do CapCutu nahrát vlastní hudbu. Pro začátečníky je ideální služba Upbeat, kde dostanete až tři písničky měsíčně úplně zdarma pro použití na sociální sítě. A já kromě Upbeat používám i Soundstripe, protože ten mi umožňuje licencovat hudbu pro klienty i pro jejich komerční použití. Takže místo, abych používala efekty a hudbu tady, tak se vrátím na záložku Media a naimportuju si připravenou hudbu. Na timeline ji dostaneme opět jednoduchým přetažením. Stačí ji umístit pod hlavní video. Opět ji můžeme chytit, přesouvat, ořezávat nebo zkracovat. A vidíte, že naše hudba je mnohem delší než klip. A proto si ji na konci videa odřízneme a použijeme k tomu tohle tlačítko Smazat obsah vpravo. Teď, pokud máme upravené střihy a vše sedí na svém místě, můžeme začít laděním zvuku. Přidali jsme si na časovou osu hudbu v plné hlasitosti. To znamená, že přehluší to, co říkáme. Stíšit hudbu můžeme několika způsoby. Nejprve si ji úplně Zamjutujte, to znamená stížte si úplně, aby nebyla slyšet, a ujistěte se, že mluvené slovo je dobře slyšet. Že není moc nahlas nebo moc potichu. To zda není moc nahlas poznáte tady podle těch měřáků. Klikněte na ně a oni se vám otevřou ve větším zobrazení vpravo vedle časové osy. Mimochodem, pokud máte ve své zvukové stopě nějaký šum, nebo zvuky v pozadí, které tam nechcete a jsou příliš rušivé, tak tady vpravo můžete kliknout na redukce šumu. Když si video pustíme, bude nám na tomhle zvukometru pulzovat zelený pruh. Pokud je zelený, je všechno OK. Nechceme ale, aby byl příliš oranžový a nedej bože červený. Když ten klip zesilím, tak najednou mi to skáče do červených a to nechci. Takže nastavujte tak dlouho, dokud nebude zvuk dobře slyšet, ale zároveň vám nebude skákat do té červené zóny. Ta oranžová je místy v pohodě, ale nesmí tam být většinu doby. A jak to upravit? Když najdeme na klip, na ose, na tu bílou čáru, která se táhne skrze celou hudbu, tak se nám zobrazí tahle dvojitá šipka. Tu můžeme tu čáru chytit a potáhnout nahoru nebo dolů. Tenhle způsob je rychlejší, ale není tak přesný. Lepší je si ten klip označit a vpravo ručně upravit hodnotu hlasitosti. Pokud máte klip dobře natočený, tak ho klidně nechte na 0 decibelů. Já si ho zkusím třeba o 5 decibelů zesílit a uvidím, co to udělá na těch měřácích. To vypadá docela dobře, a jdeme dál. Tohle samé platí i pro hudbu. Ovšem tady, protože to má být pouze podkres, by měla být o dost těžší než mluvené slovo. Je to hodně o preferencích, ale tle mé zkušenosti je dobré začít někde na minus 25 decibelech. Pokud je hudba výraznější a stále rušivá, tak uberte třeba na minus 30 decibelů. Pak je zbývá ještě upravit začátek a konec hudby, aby nezačala a neskončila příliš náhle. K tomu stačí jít na začátek klipu a chytit tady tu malou černou tečku a potáhnout ji do strany. Na začátku to stačí kousek, protože většinou ta hudba stejně začíná nějak postupně. Ale na konci doporučuji udělat tohle postupné stišování o něco delší, aby ta hudba odezněla plynule. No a pak můžeme taky ještě hudbu zesilovat a stišovat v průběhu videa. Například si přesuneme tady ten b mezi dva klipy a v jeho místě budeme chtít hudbu zesílit, protože se tam nemluví. To se dělá pomocí tzv. keyframeů. Máme hudbu stišenou na minus 25 dB a najdeme si do místa, kde ji chceme zesílit. Nejprve zmáčkneme tenhle kosočtverec a on zmodrá. To znamená, že jsme do tohoto místa vložili první keyframe. Pak se posuneme o kousek dál, a vložíme druhý klíčový snímek. A když teď zvedneme tuhle bílou čáru, tak uvidíme, že se hudba pomalu zesiluje. Je to vidět i na tom audiometru. Po nějaké chvíli, tedy když zase začneme mluvit, můžeme hudbu opět stejným způsobem stěšit. Vložíme první keyframe, pak druhý a čáru potáhneme zpět na původní místo a můžeme se vrhnout na úpravu barev. Pro tohle má CapCut opět spoustu přednastavených šablon a říká jim filtry. A přesně tím jsou. Fungují totiž úplně stejně jako například filtry na Instagramu. Takže pokud tady najdete něco, co se vám líbí, vložte to na klip a máte hotovo. Filtry s každou aktualizací přibývají, takže tady máme například Barbie verzi nebo i Oppenheimera. Pokud chcete stejný filtr na celé video, pak nemusíte dávat filtr na každý jeden klip zvlášť, ale umístěte ho nad ostatní stopy do vlastního řádku. Tím pádem ho jednoduše roztáhnete na celou délku videa a on vlastně bude působit na všechny videa pod ním. Umístěte ho pod texty, nad videostopy, aby měl vliv pouze na videa. Nahem zajímavější barevné úpravy se ale skrývají v pravém menu. Když označíte klip a narolujete, na záložku úprava. Asi nejčastější úpravy, které budete potřebovat, jsou ty pod kategoriemi barva a lehkost. V barvě měníte barevnost světla. Můžete obraz víc zbarvit do modra nebo do oranžova, anebo od stín, kde měníte nádech do zelena nebo do fialova. Pod lehkostí pak najdete jas, kde můžete obraz zesvětlit, nebo kontrast, kde dáte vyniknout stínům. I tady jsme všechny úpravy uplatnili na jeden jediný klip. Pokud to budeme chtít upravit na celé video, budeme si muset vytvořit pomocný klip, který se jmenuje vlastní úprava. Ten přetáhneme na nový řádek časové osy. Umístíme ho nad všechny klipy. Potřebné úpravy, které potom uděláme, se projeví na všech klipech pod ním. Pokud tvoříte krátké spoty na sociální sítě, budete určitě potřebovat titulky. Ty najdeme zpátky pod textem. Máme tady dvě možnosti. Automatické titulky a místní titulky. Pokud ale nemluvíte anglicky nebo jiným z pěti podporovaných jazyků, máte bohužel smůlu. V CapCutu vám titulky nevygenerujou. Můžete si je však vyrobit jinde, například v aplikaci Descript a naimportovat je do CapCutu. A právě k tomu slouží volba místní titulky. Pokud je potřebujete vyrábět ručně, tak použijete položku Přidat text a vyberete výchozí text, který přetáhnete nad ostatní řádky časové osy. Já si řádek roztáhnu na celou šířku klipu a nejprve si upravím vzhled. Text můžu chytit, přemístit, změnit velikost, písmo a tak dále. Pak si ještě dejte pozor, aby se vám titulky nepřekrývaly s ostatními nadpisy, které už máte vložené. No a když jsem spokojená s tím, jak to vypadá, můžu si titulky začít rozsekávat na kratší celky a přepisovat mluvené slovo. Takhle nějak pak může vypadat hotové video. Teď už ho stačí jen vyexportovat. K tomu slouží to modré tlačítko vpravo nahoře. Když na ní kliknete, objeví se vám nové okno, kde si můžete znovu vše zkontrolovat. Můžete si změnit název a umístění souboru. Pak se taky můžete rozhodnout, zda budete exportovat video se zvukem nebo vše zvlášť. Můžete si upravit rozlišení, datový tok nechte tak, jak je. Pokud si nevíte rady s kodekem, tak nic neskazíte, když vyberete H264. No a o formát je asi jedno, jestli použijete MOV nebo MP4. Snímkování by mělo být stejné jako u natočených klipů. Export zvuku stačí v případě videa pouze do MP3. Vlevo dole pak najdete informaci o délce výsledného videa a jeho odhadovanou velikost. No, a pak už stačí kliknout na Exportovat a počkat, až se to kouzlo dokončí. Na konci se vás to ještě zeptá, zda chcete video rovnou hodit i na TikTok a samo se začne předgenerovávat. To můžete rovnou zrušit. Většina úkonů, které jsme si tu ukázali, se dá zrychlit tím, že se naučíte několik klávesových zkratek. Už jsme si řekli Ctrl B nebo Command B na střih videa. Těch zkratek je samozřejmě mnohem víc a jejich seznam najdete vpravo nahoře vedle tlačítka Export pod názvem Zkratka. Tam si můžete ty zkratky nejen prostudovat, ale i upravit. Pokud plánujete pracovat jen v Kepkatu, doporučuji se naučit ty přednastavené. Pokud se ale plánujete stát profi videoeditorem, tak kepkat stačit nebude. Na to je lepší začít s tímhle návodem.